Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's playe za temný elfy a na úvod se vám omlouvám, protože došlo k jakési chybě, k jakémusi zkratu v mé hlavě, řekněme. A místo začít nahrávat jsem dal náhled vysílání, protože vždycky před nahráváním kliknu na náhled, abych viděl, aby se jednak rozjeli disky a jednak abych viděl, jak to funguje všechno. No a jak si jsem ho zapomněl vypnout a rovnou jsem začal nahrávat komentář, protože to nahrávám odděleně. No a jak si jsem už zapomněl vypnout náhled a zapnout nahrávání, takže jsem celou dobu sice nahrával komentář, ale nenahrávalo se mi video. To už se mi stalo jednou za Norsku, dvakrát se mi to stalo vlastně. Za Norsku, myslím, že konkrétně. Takže super, no, tak jeden celý díl je v háji, 30 minut, ve zkratce. V minulých dílech jste neviděli. Dobití Haggrav. A nebylo zas tak úžasný, jak byste si mohli myslet, měli jsme těžkou převahu, dobili jsme je snadno, měli tam slabé, nebo už měli zraněné regimenty. Tady se stala vtipná věc a to je škoda, že jste to neviděli, protože s naším hrdinou, který, jak si můžete možná někteří všimnout, tady už není, je tady jiný hrdina, tak jsme šli prozkoumat Kragrodskou hlubinu a šli jsme na lov pokladů. No, lov pokladů dopadl tak, že nás přepadli Skaveni, jako v té události tam, ne, jakože tady byla armáda Skavenů, ale v té události. No a měli jsme možnosti, buď to utíct, nebo bojovat, a nebo tam bylo ještě něco. Jo, my jsme vyslali průzkumníky, takže jsme mohli ještě jako čekat na průzkumníky. A nebo čtvrtá možnost byla přesvědčit Skaveny, že nás vyslala rohatá krysa. Nebo že jsme poslové rohatý krysy. Tak samozřejmě, že jsem dal, že jsme poslové rohatý krysy. No a přišel jsem o hrdinu. Vysvětlení bylo následující, že Skaveni byli čím dál tím více znuděni mou historkou, až to nevydrželi a zautočili na mě. Takže mi zabili hrdinu, no, nebo zranili. Takže je pryč a musel jsem naverbovat jinýho. Tak paráda taky. No, tady se nám mimochodem, jak si blíží spoura, tak jsem tam poslal zpátky Malekita, který se tam pokouší zjednat pořádek, nevím, jak se mu to bude dařit. Nevím, jestli s Kruforem budeme tady zabírat, asi to zabereme samozřejmě. A Hagren jsem poslal zpátky, aby tady šla sama, aby se z ní stala agentka opět a... Nevím, jestli půjdeme teďka sem, nebo sem. Tady se stají trošku zlepšují, no ale máme na to quest na ně, jakoby se s nimi bojovat. Půjdeme sem. Tak. Máme další kolo. Toť tedy události dílu, který jste neviděli, bohužel. Je to škoda. Teďka koukám, jo, nahrává se mi to v pořádku. A to ještě předtím, než jsem to začal, tak jsem si říkal, tak hlavně, abych zase odklikl náhled a zaklikl nahrávání, no, samozřejmě jsem to neudělal, že jo. Jo, i to se stává, bohužel. No, nám se po dobití, my jsme vlastně tu frakci celou zničili, oni totiž, to bylo všechno, co měli. Oni verbujou. Se mi nelíbí. Bestie to tady řeší. Ale mě to nevadí, protože, no, vadí a nevadí, protože nebudu mít to troky, že jo. Dobrý, no, tady jsme to tak nějak jako pořešili. My budeme muset naverbovat zase nějaký... Fakt mi tady trošku chybí ta možnost upgradeovat. A i když tady je to jedno, tady je rozdíl, jo. On má lepší útok zblízka a oni mají lepší obranu, jo. Ale třeba za ty lesní elfy myslím, že to bylo, že oni prostě ty se štítama byli lepší ve všech směrech a ohledech než ty bez štítů. Že u těch bez štítů nebyla žádná výhoda, tak je škoda, že tam prostě není tlačítko upgradeovat na ty se štítama.
Zkusíme tady něco udělat, blokovat armádu, ne, ukradneme technologie. Neúspěch? Úspěch! To je poprvý! Ty má, já bouchnu šampáně a udělám ohňostroj. Asi jo, ale... Trošku ji taky dáme do agenta. Usadíme se. Tak. Druký. Příšerný. Příšerný. Veřejný pořádek. Čím více má sídlo otroků, tím větší příjem může generovat, ale je s tím spojen i horší veřejný pořádek. Otroci průběžně umírají. Počkejte, že čím více mám otroků, tím horší je veřejný pořádek, jo? A jsem právě doufal, že to je naopak, že čím více otroků, tím lepší veřejný pořádek. To je docela na prtale. Jak tady budu udržovat veřejný pořádek? Veřejný pořádek minus jedna. Bude zajímavý ještě s tím pořádkem. To bude jak u zelenokošců, to je horší jak u zelenokošců. U zelenokošců to aspoň trvalo dlouho, než to šlo do háje s tím pořádkem, vždycky v každý té provincii. Tak jsem tam stihl vyslat armádu, která už byla připravená, jenom jsem automaticky porazil ty zbouřece pak, že jo. No, ke konci už to tak bylo. Ale tady to bude asi trošku jinačí. Tady to bude trošku těžší. V tomhle ohledu. Obyť Matlanovi. Your prestige grows, my lord. News of your conquest spreads far and wide. Výborně. Your developing power is noted by even the most distant of kings and bestial lords. Černá archa, jo. Ty krásu. Dobrý. Vynuli jsme novou technologii. A 6 sídal, jasně, dobrý. Oficiálně uznané pirátství. Obyti zajaté po bitvě, příjmy z přístavů, růst. Mně se líbí ten růst. Zkušenosti jednotek pro kopijníky děsu, temnostřelce. To je jaký dobrý, hele. 2 zkušenosti. To je dobrý. Růst by byl asi ještě lepší, ale... Tady už je to horší, tady je veřejný pořádek minus 1. Jo, tady je veřejný pořádek minus 1 ne kvůli... No ale, aha, tady je veřejný pořádek minus 1 kvůli otrokům a ještě kvůli tomuhle. Ty kráso. Ten verbuje jak divej, to není dobrý. To není dobrý. Tak, tady budeme skoro už doplnění, ale máme furt základní jednotky jenom. Ukradni mu nějakou technologii, úspěch, výborně. Tak. Já bych vyrazil, ale... Tyjo, minus 18. Tady to bude špatný, čeče, tady to bude hodně špatný. On tam nic nedělá stejně. 2 bodíky přidává. OK. A já si zajdu tady na ostrov zabrat. Je tady ještě něco? Nevidím už nic jiného. Ty vole, to je špatný. Počkej, schválně, když vyjedeme pryč. Minus 9. Ty vole. Dáme ti blokovat armádu. Budeme jaký potřebovat, to je tak jediný, co můžeš dělat, blokovat armádu a krás technologie. A vznikne spoura, no, spoura, se kterou si budeme muset poradit, takže naverbujeme ještě armádu další a... 6 regimentů těch temnostřelců si myslím stačí.
Abych mohl pak nějaký regimenty... Abych mohl nějaký regimenty dát tomu druhýmu. A vyměnit to za ty se štítama. No. Takže... Naverbujeme takhle, takhle a takhle. Ne, takhle ne. Takhle. My budeme potřebovat... Já, on má dva regimenty kušníků se štítama, to znamená dva vyměníme a dosadíme pak tu čarodějku. Můžeme jít, ne, jsme teďka útočili, dobře. Tohle jsme pohybovali. Dobrý. Tak, nic, jdeme dál. Vznikne spoura. Otázka je, kde vznikne, jestli v Hagrefu, anebo v nějakém jiném tom sídle, aby jsme se tam dostali s Malekitem rychle a potlačili co nejrychleji to půjde. Aby nevyrostla, oni vždycky strašně rychle se rozšířejí. Tady už je to blbý, už jak, je, jak už má slušnou armádu, tak bych docela potřeboval, aby odjel s tou armádou, protože oni jsou ve válce tyhle dvě frakce, tak kdyby odjel s tou armádou zautočit, tak my se můžeme na to sídlo vrhnout. To by nebylo vůbec špatný. Záleží teda, jestli se nám nezlepšou vztahy. Nezlepšou vůbec. Jasně, nevyhnutelná spoura. To víme. Tady máme otroky. Máme aktuálně otroků kapacita, příjmy, veřejný pořádek. To je zajímavé, že tady je méně otroků, ale je tam větší kapacita, jasně, jak si tam vidím. A minus jedna. A jasně, 2500, 4500. Železné hory mají takhle vysoký příjem, jo. Protože tam je víc jídel, vlastně. Skoro. Ježíš, jak to je přesto? Já jsem myslel, že to... nic. Tož tady jsme na verbovaní. Dosaď a pojedeme. To sídlo je na tom jak? To sídlo je na tom 78 plus 13, když vyrazíme, minus 9. My musíme vyrazit, protože prostě někde tady vznikne příští kolo spoura. A... Prostě tyhle budovy... Příjmy v provinci generované na 100 otroků. Jasně, takže 100 otroků mi generuje 10 zlaťáků. Dobrý, už to chápeme. Mě trošku zaráží ta značka, kterou tam dávají. Že tam dají tu značku i to slovo, jo? Buď tam dám teda slovo nebo značku. No, to zbytečný tam dávat asi oboji, ale... počkej, co je tohle? To je ty kráso, to je super! Ty kráso! Hagref. Wow. No jo, no. Vysoká rychlost, přesunuté postavení, ty městci. Co by, on měl ty stíny, že jo? Aj, ty byly úplně na prd. Střelecká pěchota a plížení, jo. Tak je to samý, co mají skaveni. Ale teda, ty jsem zmasakroval šíleně v té první bitvě. Ale budeme potřebovat veřejný pořádek, i když je to flusanec. Tak budeme potřebovat. Co je tohle? V rámci ukončení tahu buď učím rozhodí... Co? Jo, ne. Co? OK. Jsem nějak nebobral. Co se stalo? A už jsem si myslel, že máme jako provinci celou, ale to nemáme samozřejmě. Protože tady patří ještě tady někde. Tady tohle sídlo. Co to je zač? To vypadá jako nějaký pán chaosu, toto, to se mi nelíbí, toto. Já, to je ta spoura, jo, už to vím, to je ta spoura. Spoura provincie, černá potopa, dobře.
To jsme tam docela, abychom mohli hnedka zautočit asi. Co? Doufám, že jo, že se tam dostaneme. Tam to aspoň trošku zrychlí ten stav. Plus 20 nakonec, to je super. A jo, tak oni si prostě projdou tou spourou a v klidu. Your foolish subjects here have taken up arms against you. No, jsou blbí, no, já jim to říkám furt, že jsou blbí, tak... Hele, krásně, ještě, že jsme se posunuli, teď máme... A je to chaos, jo? Je to chaos. I think not, I think yes. Budeš zničen? Automaticky. Protože mi nestojíš ani za to, abych s tebou bojoval. A, oni mají taky zkušenosti pro to. Jak to, že nejsou mrtví ještě? Si děláš srandu? No, proto hrozný zkušenosti tady dáme teďka. Výborně, počkej, jdi sem. Co to je zač? Agrese, tvoje vojsko, to je zase rychlost a... šílenství přichylám. Co já? Dostavu, šílenství, to vůbec nevnímají, OK, anebo budeme mnohem rychleji, díky. Myslíte, že tady něco ještě je někde? Asi ne, co? Už je to zase na minus třech. Je hrozný. To prostě je takový jako... Takový úplně jako, že neudržitelný. Oběti zajetý, železná, tady budeme podporovat teda asi, ne. Jo, on má ještě, on má dva body, tak to je dobrý. Neschválně proslulý nájezdník, příjmy z vykrádání sídel, příjmy z plnění sídel, to je dobrý. Náklady na verbování jednotek minus 3, to je taky dobrý. Asi podpoříme teďka zase armádu. Tak nějak dělám úplně všechno a ve výsledku nic, ale tyjo, on má všechno překvapivě dobrý. Tahle armáda mě začíná trošku děsit. Tenízky nějaký máme a co můžeme stavit? Tady special budovy. Tohle jsme postavili, můžeme to vylepšit? Můžeme to vylepšit, takže zvedneme veřejný pořádek. A co můžeme postavit jako novýho? Tohle se mi líbí, ale to můžeme stavit v malých těch městech. A navíc můžeme postavit tady v téhle provincii. Nemůžeme. Nemůžeme. Co je tohle? Pohybují dosah v kampani pro vlastní armény začínající své kolo v této oblasti. OK, růst. Příjmy z obchodu, clo. Příjmy pro růst, generované příjmy. Hele, růst a rychlost doplňování ztrát. Postavíme tenhle ty asi malý budovy teďka. Stavíme malý budovy, který pak můžeme zbourat. A postavit místo nich něco jiného. My můžeme ještě změnit postavení, využít toho a dojet zpátky do tohohle. Je zajímavý, že on má menší vliv v tom Hagrefu, protože tady z minus 9 to dal na plus 8, což je 17 bodíků. Tady z minus 3 to dal na plus 4, což je jenom 7 bodíků. Okay. Dobrý, diplomacie. Můžeme ještě něco? Můžeme obchodovat už se Skavenama. Ne, nechtěj. Krysy blbý, chlupatý. Pojďte obchodovat. Kovárna. Kde jste, kovárno? Jste tady. Pro mě bestie slouží jaký takový čističi. Ale začínají nás nemít rádi. Se všema bestiema jsme teďka máme stav neutočení, to je super. Taky pocit, že ale všem ostatním se to nebude líbit. Smlouvy, jasně, smlouvy s kamenem, skázonošů a rozpadovačů, protože oni na ně útočejí. To je dobrý, že se to projevuje, že vlastně oni zautočili na ten Clark Arond, tak se to projevuje vlastně i na ty jejich averzi vůči nám. Přitom třeba na Karond Kar oni neútočili, tak tady se to neprojevilo. To je dobrý, že se to takhle
Aspoň něco. Aspoň něco tady je zajímavě fungující. Když už nic. Tak, jdeme dál. Na krku budeme mít další spouru, to je jasný. V hlavním městě. Tady nám nějak levitujou skály, koukám. To je spíš doména World of Warcraftu, nebo Warcraftu jako takovýho. Než Warhammeru, asi. Přemýšlíme si skrytý tábor, tady někde, jsem viděl, jak se to myhlo, jsem se koukal na druhý monitor, jenom se tady něco, jako šmouhu viděl. Přemýšlíme si, pojedeme s tímhle dál. A, už je připraven k výkonu služby, no jo. Nevyhnutelná spoura Železné hory, to je tady, jasně. My můžeme ještě podpořit ten růst. People are displeased. No my i když budeme v téhle provincii, tak to bude zvedat ten pořádek o jedno. No, posuneme se takhle zase, abychom měli tak nějaký dosah jako v rámci toho. Jo, a tady dostáváme už brutální ztráty, jo. No, brutální ne, ale dostáváme ztráty. Proč tady dostáváme ztráty? Moře zlé vůle. Mělké moře. OK, takže moc dál jako na průzkum. Kde to vůbec je? To je všude tady. To je všude tady je Mělké moře, až tady není. A tady je, a tady už jsme v háji, protože diplomacie. To je dobrý. Tady můžeme si zhoršit vztahy. Škej. Můžeme na to zautočit? To je, že bychom udělali takovýhle výpad. A na to nemáme jednotky teďka. To by bylo zajímavý. Teď zpátky. Co je tohle? Co to je? Tu vlajku jako nechápu, co to znázorňuje. Pět set otroků potřebujeme, OK. Potřebujeme 500 otroků a Černá archa dělá... Co dělá? To už mi tady nenapíšou. Je tady nějaký obřad? Tento obřad nelze provést, tento obřad se odblokuje, až v provincii vydáš příkaz požadování urozených rukojmí. Takže musíme mít celou provincii, až abych mohl provést tenhle obřad. Všechny provincie plus 8. 20 kol cooldown, 5 kol trvání. Ty vole, to bude... To je tak otravný, to tady balancování s tím veřejným pořádkem. Nevím teda upřímně, jestli to má nějaký background v tom lore těch temných elfů, jestli opravdu... Co to je, jo, svoura. Jestli skutečně oni mají takovýhle nějaký jako problémy v tom svým, v té svý říši, ale prostě mě to tady zatím připadá tak jako taková mechanika v té hře, aby prostě něco měli zajímavého, tak musí žonglovat s veřejným pořádkem. Buď mi něco hodně uniká. Buď mi něco hodně uniká v rámci toho fungování téhle frakce. Což je o to, jako ono mi toho uniká hodně, ale spíš něco zásadního, myslím, co by totálně změnilo. Skázonoši byli zničeni. Dobře, a to vznikly co? Skaveni vznikly, okej. Okay. Budou vznikat takhle náhodně, jo. Ne Malekit, ale Hagrin, specialista, šance. Jo, to je dobrý, to vedu. Tak, no a my zautočíme. Přesně jsme v dosahu, to se mi líbí. Ukončíme tedy život této spoury v jejím zárodku. Obřad odblokován, obřad Kainovi, tak my můžeme změnit a jít zpátky na Grond. Druký.
náklady na stavu minus 30% pro všechny budovy, tak to se vyplatí asi postavit jako první, že? Čeče. Growing unrest. Jo, tohle jsem chtěl postavit tady. A už jsme zase v minus jedna tady. We are displeased. Tak, veřejný pořádek, ale minus 9 nákaza, minus 4 daně, vojenský zákrok, budovy, přítomnost vojsk má jenom 2, technologie 1. OK. Budeme moci naverbovat pro něho něco zase, dobře, nemůžeme, protože nemáme peníze. Ta nákaza, té se budeme muset zbavit, té nákazy. Jaká je tady nákaza? Chaosu. Skevenská nákaza je nulová víceméně. Nákaza chaosu stoupá. Postavy, budovy a příkazy jí zvedají. Budovy. Jaký budovy zvedají nákazu chaosu? To jako fakt ne, hele. Nepříjemné klima, jasně. Budeme potřebovat něco, čím snížíme tu nákazu. Holka. Ty nic takového nemáš, co? To máš nesmrtelnost. Ne, to jsem nechtěl. Malekit. Malekit má bod schopnosti. Jo, to bylo ve Warhammeru 1, že jste měli snížení nákazy, ale to bylo v rámci toho, že jste... že jste nechali toho hrdinu nasadit. Což tady nejde teda. Tady nic takového. Tady nic takového není. Zvedneme pořádek? Nebo podpoříme? Podpoříme. Železná čelenka, unikátní. Co ty máš? Už to má on. To má ten Lensten. Přísný, krutý, autoritářský. To je v rámci tohodle, nebo je to další? Dobrý. Veřejný pořádek plus 22, minus 1, tady se to tak nějak jako ustaluje. Na tohle teďka zautočit nemůžeme, to je jasný. S tímhle s tím bychom mohli jet teda možná někam pryč, dál, uvidíme další kolo. Poslední kolo dáme, uvidíme, co se stane. Že mi přijde, že to tak na bodu mrazu všechno, každá ta frakce čeká, až ta druhá něco udělá. A já úplně... Tohle bych mohl dobít jako jasně v klidu, ale potřeboval bych, no v klidu úplně ne, ale potřeboval bych dvě armády na to. To by docela bolelo asi. Neukáže mi to, kde to bylo? Ne. A heleme se, šance, příležitost. Příležitost se naskytla, můžeme dobít velkou arénu. Nový úkol. 500 válečných zajaců. Náklady na stavbu všech budov ve zdejší provincii, příjmy ze všech budov plus 3. Pří kráso. Tak. The people are displeased. Zvedneme generované příjmy. Ne. My naverbujeme. Budeme spíš verbovat. Jak to, že nemůžu? Kolik to? Jak dlouho to trvá? A dvě kola. Dobrý.
Tady postavíme něco, tady můžeme stavit maximálně růst a tohle růst bychom tady mohli postavit, že jo, to se hodí. Jo, jo. Tak, Útok? Vyhlášení války? Podíváme se. Nemá hradby. Nebo neměl by mít hradby. Což znamená, že bychom měli být schopni to dobít automaticky okamžitě. A bez nějakých velkých ztrát. Hele, jdeme na to. Mě to nebaví už. Jasně. Jasně. Tak, armáda bude někde v čudu, asi doufám. Tak. Automaticky. Výborně. Vyplníme to. Když si to úplně teďka jako nechci tak nějak jako obsazovat. Vyplníme to. Ale postavíme se... Postavíme se asi dál, protože ono sice ta obrana bude velice... A proč nevidím tu obranu, když už jsem v tom městě byl a vyplenil jsem ho? Další blbost. Postavíme se dál. Tak, postavíme se dál, tím pádem jsme si umožnili zase trošku... A tohle už máme, to potřebujeme tady, nikde jinde něco stavět. Tady akorát tohle a tady můžeme tohle, super a... přístav. Dobrý. Dobrý, to je všechno pro dnešek. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za temné elfy. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.